Krásný dobrý den vám přeji při sledování dalšího vydání televizního pořadu Svět motorů. I dnes zamíříme do Saúdské Arábie a podíváme se, co se dělo v 10. etapě Rally Dakar. Podíváme se tam s naším tradičním expertem Jirkou Wintrem. Jirko, přeji krásný den. Dobrý den. A ve studiu vítám i Tomáše Vrátného, druhého muže světového poháru kamionů v loňském roce. Tomáši, přeji krásný den. Taky přeji krásný den. Jirko, kdybychom se měli ohlednout za tou dnešní etapou, začneme samozřejmě kategorii kamionů podle našeho hosta. Nizozemec Huzink vyhrál po druhé za sebou, ale Martin Macík si jistí tu svou první příčku. Podní volna byly 4 etapy pro Martina Macíka, všechny probíhaly víceméně velmi podobně. Probíhaly velmi podobně i pro Aleše Loprajze. Oba jedou v podstatě úplně stejně rychle. Problém na straně Aleše jsou drobná zdržení v podobě defektů, která vytváří tu 5, tu 10, tu 15 minut rozdíl v etapovém výsledku, což nakonec dává, natvarovalo i ten celkový rozdíl v celkovém pořadí. Smůlu měl dneska Nizozemec Michel van den Brink, který jel na 3. pozici, a odjel samozřejmě předtím bezvadným způsobem etapu Chrono 48 v pusté končině. Dneska ztratil 80 minut, ale zůstal na té svojí 3. pozici v celkovém pořadí. Takže celkové pořadí prvních tří je teďka před těmi závěrečnými dvěma etapami rozhozeno v podstatě už jasně. A je otázka, jestli pojedou všechny tři posádky stejným způsobem, jako jeli do teďka, nebo jestli do toho vstoupí nějaké nepředložené události. Tomáši, vy na letošním ročníku Rally Dakar nestartujete, máte za sebou, jak už jsme si řekli, úspěšnou sezonu ve světovém poháru cross country, tedy v kategorii kamionu. Jak teď s odstupem času se zatím ohlížíte? Tak to už je pryč. Nechal jsem to v tom minulém roce, i když samozřejmě to byla velice příjemná sezona, jak říkáš, více mistři světa, velký úspěch, ale teď už se žije Dakarem, teď už se žije lednem 24 a těmi závěrečnými etapami, protože první dvě místa Češi, úžasné, ten holandsko-český souboj v kamionech, který my jsme minulý rok absolvovali a děje se tam znovu opět, zatím ho hovoří v náš prospěch a já držím palce a pevně věřím, že to dopadne až do cíle. Tým Fešfeš měl zastoupení na Rally Dakar v podobě dvou posádek kamionů, bohužel už ani jedna z nich nepokračuje. Tak pokračuje Albert, ale s oranžovým, takzvaným oranžovým číslem, které říká, že kamion nedokončil všechny etapy. Ale ta obtížnost letošního Dakaru je taky v tom, že o volné dny, když jsem se díval do výsledkové listiny, tak už ze všech kamionů pouze 9 kamionů mělo bílé číslo. Takže zbytek vlastně startovního pole neabsolvoval všechny etapy a to je prostě strašné. Hovoří to skutečně o obtížnosti toho Dakaru a Albert pokračuje dál, jede etapy, nicméně už nedostane tu medaili jako za dokončení Dakaru, ale bojuje, dneska skončil tuším 15. Chce dotáhnout to auto do cíle. U Vajdota se to bylo, Paskeviču se to náš druhý jezdec, tam to bylo složitější, protože tam řešil technický problém. V etapě, kdy zůstal uprostřed dun, protože zlobilo chlazení a ztratil veškerou vodu, začal lít naftu, aby se vůbec dostal z těch dun, aby uchladil motor a nakonec motor zadřel. Takže my jsme velice komplikovaně dostávali auto 4 nebo 5 dní z dun zpátky na podval na asistenci a bohužel nebylo možné, aby pokračoval dál. Jirka Winter tady na začátku zmínil, že Aleš Loprajs se občas trápí z defekty pneumatik. My bychom měli divákům říci, že vlastně na kamiony nejsou žádné speciální závodní pneumatiky. S jakými gumami vlastně běžně jezdíte?
jsou to normální komerční gumy určené do off-road terénu, je to skutečně tak. Nemáme žádné speciály a tomu odpovídá možná i životnost těch gum. Konkrétně náš tým veze 70 gum na Dakar a ty gumy jsou pro nás spotřebním zbožím. Dá se říct, že když jsou těžké ty kamenité etapy, tak se dá zničit až 6 gum, protože máte 4 obuté, máte 2 rezervy, uděláte 2 defekty, tak za jednu etapu jste schopni zničit 6 gum. Možná pro diváky bychom doplnili, že samozřejmě už po celou dobu historie Dakaru dominantní značkou je mezi pneumatikami na Dakaru značka Michelin, která vlastně druhým rokem jede úplně nový design, který mu říká Michelin X-Force, ty legendární XZL, které se používaly předtím 30 let, jejich výroba údajně skončila. A jedinou výjimkou větší, kterou nepoužívá Michelin, tak byl tým Kamaz a tým Deroy, který používají zhodně značku Goodyear s rozměrem rávku 22,5 palce proti těm 20 palcovým, které jsou běžně používány všemi ostatními. V letošním ročníku Rally Dakar docházelo v některých etapách k tomu, že nejen posádkám kamionů, ale i osobních aut i motorkářům docházelo palivo. Jak je to s nádržemi v kamionech? Může si tam posádka dát libovolně velkou nádrž, aby měla dlouhý dojezd, anebo se tam šetří každý kilogram? Takže to samozřejmě o nějaké taktice, ale já jsem skutečně nezažil tak razantní počty posádek, aby jim došlo palivo. U nás konkrétně, když se bavíme o našich autech, máme kapacitu nádrží 920 litrů. Počítáme, organizátor vždycky říkal, počítejte při vaší spotřebě, abyste byli schopni ujet 1000 kilometrů. Historicky se to takhle říkalo, při průměrné spotřebě cirka 100 litrů. Mnohdy ty motory, které jsme používali pár let zpátky, byly natolik překrmeny výkonem, že byly schopny spotřebovat výrazně přes 200 litrů v dunách, zejména v ten terén, kde to je nejnáročnější na spotřebu, jsou duny, měkký písek a tam se samozřejmě ta průměrná spotřeba zvedá, naopak na těch pistách je nižší než těch 100 litrů, takže my cirka počítáme 100 litrů, no a aby nám to vyšlo. Samozřejmě pro jistotu můžete vždycky natankovat plnou nádrž, což speciálně v našem týmu naši mechanici milují a já jsem na to lehce alergický, protože oni do jistoty natankují plnou nádrž a když jsou kratší etapy, tak samozřejmě vezete kilogramy navíc a handicapuje vás to. Jak se díváte na případnou spolupráci třeba posádek kamionů, když se podíváme na české barvy, dnes Jarda Walter pomáhal Aleši Loprajzovi, ale s Alešem Loprajzem jede Jarda Walter mladší, takže tam ta pomoc asi se nabízela. Stačí jet s jedním autem, nebo by bylo dobré mít takovou tu strategii, kterou měl dříve Kamaz, postavil 4 rychlá auta a ta jela těsně za sebou? Samozřejmě je to obrovská výhoda, když máte jeden tým, kde je více účastníků v závodě, kteří si navzájem pomáhají. Problém těch velkých týmů mimo Kamaz je ten, že jsou to klientské týmy, že každý v tom týmu si pronajímá auto s vlastními sponzory. U těch velkých týmů, jako je třeba Deroy, nebo je to stejné i u nás, je to stejné i u Macíku. A vy za peníze sponzorů si vlastně, a možná i svoje, pronajmete auto a samozřejmě vám jde také o sportovní výsledek. Takže někdy se to může ve vás být, protože chcete pomoct, ale na druhé straně jste v závodě a jde vám o výsledek, zejména pak, když jste v top 5, jo, a někdy to může být složitá situace. Když je to jeden tým, kde je jeden velitel, určí se lídr, tak tam je samozřejmě ta pomoc snazší. Když se bavíme o tom, že kdo jede vepředu, chtěl by dojet vepředu, tak samozřejmě k těm pilotům patří i Martin Macík a Aleš Loprajz. Tady vidíme jejich tabulkové postavení a budeme si je moci i poslechnout. Zdravím všechny diváky České televize. Dneska to bylo rychlý, bylo to hezký, bylo to teda hodně uprášený, začátek v kamení, kde bylo opravdu hodně technických navigačních chytáků, který jsme naštěstí všichni pochytali. Františkovi se to povedlo,
No a jeli jsme si své tempíčko pěkně v prachu za prvním kamionem, neřešili jsme to, netlačili jsme, ale jeli jsme pěkně svoje a to se vyplatilo, protože jsme dojeli na druhém místě. Poslední pasáž byla nádherná v Alula mezi skálama v písku, kde jdete pravou, levou, bohužel teda už dojíždíme motorkáře, takže tam musíte být opatrný, aby jsme nikoho netrefili, oni už nechtějí moc uhýbat, přece jenom jsou fakt dost unavený, takže prostě sedí a vůbec nereagují na náš sentinel ani trubku. Takže musíme lítat my kolem velbloudí trávou, aby jsme je obskákali a zase letěli dál. Ale to, ten prach byl fakt nepříjemný. On provádí vůbec kompletně celý tenhle závod. Ono se nedá bohužel nic dělat, protože to je Saúdská Arábie, to je specifikum Saúdské Arábie. Ale etapa teda nádherná. František říkal, že si ji užil. Jak jsem říkal, nestratil se, já jsem si ji užil taky. Ale samozřejmě, máme náskok 2 hodiny. Není na čase tlačit, dělat chyby, takže jsme jeli to, co umíme. Podařilo se nám to, takže mám radost. A my budeme dělat všechno pro to, aby jsme si tuto pozici obhájili až do konce. Dnešek opět výživná etapa, my jsme startovali zase ducha plně pouští kamiony po 30 vteřinách, takže před tebou prach, za tebou prach, my jsme vlastně hned vjeli do prachu za Martinem a Cikentem, měl před sebou Gerta Huizinga, takhle jsme jeli ve 140 km rychlosti, takové kamenité pasáži za náma Michel van den Brink, samozřejmě jsme se spolu tahali o druhé místo, nicméně my jsme v té prašné kamenité pasáži dostali defekt na levé zadní kolo, tak tam ta dnešní ztráta, přitom nás předjel hodně bugina aut a snažili jsme se je potom přeskákat zpátky, což nebylo úplně jednoduché. Ještě bych chtěl poděkovat, při defektu nám pomohl Jarda Walter starší a kluci Kilianovi, protože jsme tam měli trošku problémy se vzduchem a tak nám ušetřili trochu času, ale i tak jsme tam vlastně dneska ztratili ten časový rozdíl, ale snažili jsme se, jedeme, co to jde a stále máme dvě těžké etapy před sebou, tak uvidíme, co nám přinesou. Děkujem. My jsme tady s naším hostem Tomášem Vrátným nakousli týmovou spolupráci. No a tu týmovou spolupráci dnes využil i Carlos Sainz, který jel v kategorii osobních automobilů. Ano, zatímco Sebastian Loeb mohutně ze druhého města útočí a jede v podstatě prakticky vabank, sází všechno na tu svoji absolutní rychlost. Carlos Sainz se teda potřeboval dneska spolehnout na pomoc týmových kolegů po dvou defektech. Už potřeboval další rezervní kolo, které mu poskytl týmový kolega Matias Extrém, který už vlastně nemůže pořádně bodovat v celkovém pořadí. A stejným způsobem ho třeba ve včerejší etapě jistil Stefan Peteranzel, který na něho po startu etapy počkal a jistil ho prakticky až do cíle etapy. Pro Sebastiana Loeba bylo asi velkým překvapením, že Nasser Al-Attiyah odstoupil ze soutěže, protože měl nějaké problémy s motorem, byť den předtím říkal, že mu bude krýt záda, že mu pomůže. Vy sám jezdíte na testy s Nasserem Al-Attiyahou, znáte ho ze světového poháru, jaký to je pilot? Čekal byste od něj takové chování? On je to úplná špička. Je to, co se týče pilota, je to úplná špička. Teďka zrovna, když jsme byli v Azerbajdžánu si přebírat cenu vlastně pro ty vicemistry, tak hodně jsme se s Nasserem Al-Attiyahou bavili, protože Nasser Al-Attiyah začínal v týmu Sujita Angela Dase, což je náš šéf, vlastně šéf týmu. A oni na to vzpomínali před 20 lety a tam zrovna přišlo na to, že Nasser, když přišel na Dakar, tak s Mitsubishi s autem přišel jako 5., 6. jezdec v tom týmu a začínal a hned první rok začal jezdit nejlepší časy a vlastně kdyby s horším autem a nikdo nechápal z těch lídrů toho týmu, jak je to vůbec možné. Takže určitě je to talent od pana Boha a neuvěřitelně schopný jezdec. Co se týče tady tohodle, nevím, co se tam konkrétně stalo, protože samozřejmě bavili jsme se o tom, že ta pomoc je dobré mít vždycky někoho za sebou. Neznám konkrétně ty okolnosti, hovoří se tam o technice, že ne úplně byl spokojený s technikou, kterou mu tým poskytl a možná, že to přerostlo jeho nervovou soustavu a rezignoval na to, protože je to tuším 5-násobný šampion Dakaru, který samozřejmě je zvyklý jezdit úplně v jiné pozici, zvyklý jezdit vpředu a možná tyhle ty okolnosti ovlivnily jeho rozhodnutí. Když se díváme na kategorii osobních automobilů, tak tam všechny ty tovární týmy prohání tak trošičku i Martin Prokop, který je zatím průběžně na 7. místě. Co říkáte těm jeho výsledkům proti tolika továrním týmům?
Neuvěřitelné. Tohle je neuvěřitelné, že takhle malý tým, i když je samozřejmě v porovnání s těmi ostatními, je to velice profesionální tým, že dokáží s tím zázemí, které mají, s tou technikou, kterou mají, i když je taky velice, velice dobrá, jezdit na té pozici a jakékoliv pořadí mezi těmi automobily v top desítce je výjimečné. Takže držím palce Martinovi, aby tu sedmou pozici udržel, ne-li vylepšil, a aby to vyšlo až do cíle. A my si samozřejmě přejeme i z diváky České televize, aby to Martin Prokop dotáhl co nejvýše. Teď se můžeme podívat na to, jaký je rozdíl mezi prvním a druhým, tedy mezi Sainzem a Lebem. No a poslechneme si české piloty. Zdravím diváky České televize, máme za sebou další etapu. Tentokrát to byla rychlá etapa, nicméně bylo tam hodně kamení a hodně takových kamenných zlomů, takže auto dostávalo hodně zabrat, gumy taky a my taky nakonec. Nicméně to tempo bylo hezký, myslím si, že jsme drželi dobrou rychlost, nicméně po startu jsme neudělali malinkou chybičku navigační, respektive jsme se nebyli jistý. Tak jsme se radši otočili, jeli jsme zpátky a z posledního bodu jsme začali znova. A potom někde po 200 km jsme dělali defekt, který nám nešel úplně nasadit, trošku se nám tam zpříčilo kolo a měli jsme malinko drama před cílem, kdy jsme prorazili kolo a zároveň jsme zlomili spojovačku na zadním kole. To bylo trošku dramatický, nicméně jsme rádi, že jsme to zničili jenom lehce toho auto, že jsme to dovezli a zítra nás čeká jedna z nejobávanějších etap. Tak dneska začínám určitě pozitivně, protože prvních 100 km jsme nedělali nic jiného, než jsme kontrolovali motor. A skvělá zpráva je, že opravdu se potvrdila ta varianta, že to byla ta nejbanálnější možná závada. Měli jsme nějaký výčup, který odpouštělo dřív, než mělo. Naštěstí na motoru nejsou žádný následky, nic se nestalo, dneska to jelo. Nicméně ta etapa byla strašně těžká, prostě zvláštní. To startovní pořadí samozřejmě vzadu je prostě nevděčný a ty se tam prostě pořád potkáváš s těma malorážkama a nám se bohužel povedlo udělat 80 km po startu defekt, který jsme měli docela dlouho, protože se nám vohnulo ještě rameno zadního vlatníku a museli jsme tam improvizovaně to vyklepávat, to odpouchávat, aby nám netřela ta nová pneumatika o vlatník. Teď jsme ztratili možná trošku víc času, než je asi na gumu normální. A pak jsme se zapojili do vláčku, kde jeli nějaký trošku pomalejší ty malorážky a bylo to prostě strašný. Je to jedno, jsme tady, pokračujeme v tom, co jsme si předsevzali, a to je cíl, takže tomu potřebujeme všecko. Ahoj. Teště etapu jsme si moc neužili a hlavně za začátku, protože jsme hned na 9. kilometru, po té, co jsme si odprášili a mohli jsme volně jet, tak nám přišla velký defekt a zadní pravý kolo, který nám zničilo celý zadek. Takže než jsme to opravili všechno, tak nás zase napřed jížděla hromada kenemů, tak jsme se v tom prachu potom hodně trápili a vůbec jsem nebyl ve své kůži, bolo to hodně, protože mám pořád nějaké bolesti zad a na každé díře malinko trpím. A pak jsme viděli se ta Quintera, který se skočil bohužel z takového velkého kamenitého schodu, tak si urval tlumič, ale nechtěl od nás žádnou pomoc, tak jsme pokračovali dál. Až po neutralizaci, kdy se to všechno napravilo, tak jsme dostali dobrý tempo konečně a jsme v cíli. Auto je hodně zničené, musíme to nachystat na zítřejší velmi náročnou etapu, poslední náročnou. První kategorii, která vyráží na start každé etapy, jsou motorkáři. Kdo to sledoval, ty výsledky na onlineu, tak Martin Michek mu musel udělat radost, protože na první mezičase byl úplně nejlepší a zhruba do poloviny soutěže se držel do čtvrtého místa, přestože byl sužovaný nějakou chřipkou nebo virózou. Tak Martina Michka trápí viróza a samozřejmě zranění ruky. Já jsem tím byl překvapený taky. Objevily se tam nějaké komentáře Ervína Krajčoviče, že chce být Martin patrně hodně brzo v posteli zpátky. Nicméně nakonec v etapě skončil, tuším 14. Udržel si to 10. místo za Štefanem Svitkem. Vlastně oni dva jsou první netovární jezdci.
v tom výsledkovém pořadí, což je prostě obdivuhodné. Tím, co vepředu si to tady rozdává trojice továrních jezdců Hondy s Rossem Brenčem na motocyklu Hero. My jsme se bavili o Martinu Michkovi, který je sužován virózou, ale sužován různými zdravotními komplikacemi. Od samotného začátku také Libor Podmol, který jede v kategorii malé moto a jede v barvách Fesh týmu. Jeho účast je doslova hrdinským kouskem, za což už dostal letos jednu medaili. Medaili dostal z rukou Kastery, šéfa závodu, za de facto hrdinství, že překonal ten pád a že měl ten morál, když ho tam šili na trati, tak s tím okem, které si zatáhl páskou, aby vůbec jako nějak drželo a dojel do cíle. Že ono u těch zranění je problém to, že byl hodně domlácený a samozřejmě ty zranění se takzvaně rozleží a bolí celou dobu a tam je podmínka v malém moto spát ve stanu, což není zase úplně luxusní komfort. A náš fyzioterapeut Miloš Matejov, každý den těžká práce, protože má Alberta vozíčkáře, kterého dává dohromady po těžkých kamionových etapách. A do toho Libor po tom pádu je hodně bolestiv a myslím si, že hodně trpí. On to nedá znát, on je tvrdák, on už si zažil neskutečné věci v historii, ale bojuje. A myslím si, že počítat ty etapy do cíle, protože se moc nevyspí, bojuje s bolestí a už aby byl cíl pro něho. Počítal jste na začátku jeho dakarského závodění s tím, že sportovec, který byl zvyklý na dvouminutové vystoupení ve freestyle motocrossu, najednou pojede mnoha hodinové štreky každý den v průběhu celých dvou týdnů? Sice dvouminutové vystoupení, ale s povahou bojovníka. A u něho to je zřetelné, že a teď to dokazuje, že je to skutečně bojovník, je cílevědomý. Navíc, jak už sám říkal, slíbil synovi, že dojede do cíle. To je takový ten vyšší morální cíl. Takže já pevně věřím, že se mu to povede, protože bojuje a v Saudské chce toho cíle dosáhnout. My všichni věříme, že i Libor Podmol dojede do cíle, stejně tak jako další čeští reprezentanti, které si budete moci prohlédnout v následující tabulce. Tady je zatím ta absolutní špička. No a když hovořím o českých reprezentantech, tak některé z nich si můžeme poslechnout. Všem divákům do České televize. Jsme po 10. etapě. Já jsem rád, že už jí mám v cíli, že už mám za sebou. Mám zase o to den trošičku se zase ulírovat na 11. etapu, která bude teda jako asi opravdu pekelný peklo, takže musím se dát dohromady zdravotně, ruka by fungovala líp. Dneska v té etapě musím říct, že už od toho 30. kilometru už mě ta ruka bolí, takže zítra máme 478. Nicméně posledních 5 kilometrů jsem udělal navigační chybu a jel jsem tam úplně dopryč. Takže to mě stálo takový 3-4 minutky, ale jsem v cíli a furt budeme o to 10. místo, takže já si myslím, že teď budou rozhodující poslední dvě etapy, jak se ta zápletka vyřeší, takže držte palce a buďte s námi. Díky moc. Jak jsem v cíli 10. etapy, dneska jsem to zvládnul, nikam jsem moc nechvátal, ale chtěl jsem to hlavně mít už za sebou, protože jsem se ještě trošku necítil dobře ze včerejška, jako co se týče hlavou, trošku jsem se bál, ale pak jsem se zase otrkal, chytil jsem tempo, předal mě jeden Portugalec, tak jsem se ho chytil a jel jsem s ním až do cíle, takže jsme jeli ve slušném tempu. A co se týče té trasti, tak dneska byla náročná, hodně kamení, takže mě to furt tancovalo ta motorka, furt mě to nakopávalo, takže to bylo nebezpečný. A strašně těžká navigace byla, takže jsem musel furt do toho koukat a furt si kontrolovat body. Naštěstí všechno mám a zítra bude pekelný den, musím se na to připravit a jdu si teďka odpočinout. Tak jsem v cíli 10. etapy, dneska jsem nadšený i zklamaný, do tankovačky se mi jelo fakt suprově. Měl jsem dobrou rychlost, nebloudil jsem, všechno bylo v pohodě. V tankovačce jsem byl průběžně na 12. místě, takže mě to docela motivovalo na těch dalších 190 km, ale
ale potom asi 50 kilometrů před koncem jsem začal strašně bloudit, nebo jednou jsem zabloudil, ale dlouho, nechal jsem tam strašně moc času, takže jsem zklamaný, ale jenom z výsledku, jinak ze své jízdy jsem úplně nadšený, jelo se mi parádně. Zítra máme před sebou dlouhou etapu, tak rychle do bivaku, najíst, umejt a spát. I dnes se podíváme na jinou disciplínu než na Rally Dakar. Ze všech domácích mistrovských seriálů má k dakarskému závodění nejblíže enduro. Zrekapitulujme si tedy loňský domácí šampionát. V tomto krátkém ohlédnutí se podíváme do loňské endurové sezóny v rámci Beta Fabian Mezinárodního mistrovství České republiky. Byla ve znamení tří závodů v endurosprintu, jednoho klasického endura a závěrečného motokrosu, který s úspěchem završil soutěžní rok až v listopadu. Připomeňme si ty nejlepší závodníky, kteří nakonec stáli na stupních vítězů. Zuzana Unger, která stihla kromě závodění také pravou endurovou svatbu, loni zůstala věrná české stopě a s přehledem ovládla kategorii žen. Mistrovští veteráni měli jasného muže v čele, Miloslava Škutu. Jen v motokrosu přenechal vítězství Petru Křivánkovi, ale jinak bral celý rok plný počet bodů. Do zatáčky se dravě řítí Jiří Halama z mistrovských E1, který v součtu všech závodů o pouhé dva body porazil čtvrtého Lukáše Hedrlína. Z bratrské dvojice Hedrlínů byl úspěšnější Jakub, který vybojoval titul vicemistra. Snažil se najít recept na Matěje Skořepu, ale to se mu zatím nepodařilo. Celou loňskou sezónu v E1 ovládl tento muž s číslem 15 na stroji, který byl v absolutním pořadí třetí. Matěj Skořepa začínal jako spoustu jiných v motokrosové stopě, kterou později kombinoval s endurem. Z nejmladší mistrovské třídy přešel takzvaně mezi dospěláky a daří se mu. Tak určitě jsem tam viděl nějaký svůj progres, protože jsem se dost zlepšil na konci sezóny. Za stolik jsem do toho nedal jako tréninku a o to beru jakože líp, že jsem tam viděl ten svůj progres. Začalo mě to dost bavit, jak vidím, že prostě s klukama se tam dokážu už dost držet. Takže určitě zamakám na zimní přípravě a pokusím se příští sezonu mít. Přestup z nejsilnější mistrovské třídy do E2 se vyplatil Tomášovi Holému, který vystoupal na bronzový stupeň. Konec sezóny měl slavnostnější příchuť i pro Ondřeje Havrdu, který po bronzu z roku 2022 dosáhl loni na titul vícemistra. Matěj Škuta nasadil vysokou laťku už na začátku sezóny a dotáhl ji do konce. V české stopě nenašel konkurenci. Byl nejlepším jezdcem v mistrovských E2 i absolutně. Kromě českého mistráku úspěšně soutěžil i na zahraničních šampionátech. V Česku vlastně to se mi podařilo vyhrát všechny závody kromě Mšena, takže jsem nejvíc spokojený, jak můžu. Příští rok doufám, že se nám podaří obět zase celou sezonu mistrovství světa, ať tam sbíráme ty zkušenosti, protože to je potřeba a uvidíme, co dál se bude dít tady v Česku. Lítý boj spolu svedli Jan Matějka a Michal Volena. A právě Michal byl nakonec tím, kdo se shodným počtem bodů ukořistil bronz v mistrovských E3-kách. Filip Fiala se sice na závěrečném motokrosu potýkal s problémy, ale za titul druhého vicemistra roku 2023 byl určitě rád. Absolvoval všechny závody a oproti předcházející sezóně si polepšil o 4 příčky. Na tratě přijel s cílem obhájit titul a to se mu podařilo. Řeč je o Jaroslavu Kalném, který úspěšně školil konkurenci a absolutně byl druhý. V zahraničí mimo jiné vybojoval 5. místo na 6-denní v juniorském trofy týmu. Více z loňské sezóny uvidíte v některém z dalších dílů Světa motorů. Samozřejmě budete moci sledovat i další díly pořadu Svět motorů. My se ale dnes věnujeme hlavně Rally Dakar. Ta má před sebou závěrečné dvě etapy. Co Tomáš Vrátný s výhledem na Rally Dakar roku 2025 a vůbec na celou letošní sezónu? Tak hlavně zdravíčko, protože já vlastně, proč nejsem na Dakaru, byly dvě operace, které jsem absolvoval. Pevně věřím, že bude vše v pořádku a pokud zdraví dovolí, tak bych, máme vizi už v dubnu zkusit Maroko, protože finišujem vlastně nový track a to je velká událost vlastně letošního roku pro celý náš tým, vyzkoušet nový kamion, který by měl být hlavně určen na Dakar 2025. A to, co je dalším významným milník pro náš tým, je
Dovolili jsme si vybudovat vývojové centrum, kde se vlastně tým bude stěhovat a nákladem 120 milionů korun, super moderní věc, spoustu součástek si můžeme dělat sami, svůj vývoj, doplnilo to firmu, kterou vlastníme ve Francii, která dělá tlumiče, takže ta mozaika se pomaličku skládá tak, aby jsme byli hodně soběstační, byli schopni vyvíjet špičkovou techniku, což prvním důkazem by měl být právě tohle auto. Takže hodně věcí, hodně plánů pro letošní rok a samozřejmě všechno to cílí k té prezentaci na Dakaru 2025. Dosavadní nákladní auta, která vznikala ve vašich dílnách, byť nesla různé názvy, jsou na podvozku Tatry. Můžeme prozradit něco o té novince? Můžeme prozradit, že bude na stejném podvozku. Dokonce i kabina bude Tatra, takže to bude komplexní Tatra. A je to logické, protože sídlíme ve fabrice, spolupracujeme s fabrikou Tatra, obrovská tradice tohodle auta, ty podvozky odolné, takže nadále budeme pokračovat v koncepci Tatra. Spolupráce s Liborem Podmolem bude pokračovat, nebo uvažujete třeba i o nějakém rozšíření na dalšího pilota nebo na další kategorii? Tak je to stejně, jako je to s klienty, které vlastně, ať to je Albert, ať to je Vajdota z Paskevičus, ať jsou to případně jiní klienti, je strašně brzo na to, protože ještě neskončil tenhle ten Dakar a to samé platí u Libora. Uvidíme, jak to bude. Pevně věřím, že Libor úspěšně dojede. A pak se začneme bavit o tom, jak to bude v roce 2025. Rok 2025 je ještě daleko před námi. Do cíle letošní Rally Dakar zbývají dvě etapy. Všichni závodníci se té zítřejší obávají. Mají proč? Obávají se proto, protože je už od poloviny tohoto loňského roku varuje David Kastera v propozicích, které vyšly v listopadu. To bylo speciálně vypíchnuto a obávají se také proto, že všechny záporné zprávy, které, nebo všechna velká varování, které David Kastera dával k letošnímu ročníku, se vyplnila Mírou Vrchovatou. Etapa má být dlouhá, speciálka 480 km, má být nesmírně rozbitá, kamenitá, má být brutální k pneumatikám a má tam být i sice krátký, ale úsek velmi těžkých dun. Čili má tam být vlastně úplně kompletní dakarská všeho chuť povrchu. A vlastně, když se podíváme na ty kategorie jednotlivé v motocyklech to vře, boj o zlato, v automobilech souboje Sainz proti Lébovi, obrovská věc. V kamionech je v podstatě rozhodnuto, pokud se nic zvláštního nestane, ale ta etapa může připravit všem velmi nepříjemná překvapení. Takže bude to ještě jako hodně zajímavé. Ten poslední den v pátek nebude etapa zase až tak symbolická. Bude to rychlostní zkouška 157 km a i v ní se může ledaco stát. My budeme doufat, že na čele kategorie kamionů nedojde k příliš velkým změnám, že na těch prvních dvou místech zůstanou čeští piloty. To samozřejmě rozebereme s naším expertem Jirkou Vintrem. No a na křesle, kde dnes sedí kamionový pilot Tomáš Vrátný, bude sedět další pilot kamionu Tomáš Tomeček. To jsou tedy informace pro vás, milí televizní diváci. Odsud ze studia je to pro tuto chvíli vše. Přeji vám příjemný zbytek dne a brzy nashledanou. Naschledanou. Naschledanou.